Dobrý den, děkuji, všechny tady vítám a vlastně já se jenom krátce představím, pak začnu sdílet prezentaci, takže mě už neuvidíte. Já jsem vlastně koordinátor soutěže Odpadový Oscar a 8 let vlastně hledám zajímavé příklady obcí s dobře nastaveným odpadovým hospodářstvím. A vlastně vydávám pro obce publikace, ve kterých tam jste našli spousta odkazů. Možná pro vás bude zajímavý to, že v současnosti právě připravuju publikaci právě věnovanou obcím, které dosahují vysoké úrovně recyklace. Tato publikace by měla být do konce roku. Příští rok pak plánujeme publikaci vydat vlastně o tom, jaký bude mít dopad motivačních systémů, čili poplatku za odkládání odpadů z nemovité věci, protože vlastně dosud ještě nejsou známy všechny zkušenosti, protože ta legislativa nabíhá. A já vlastně v té publikaci vás trošku budu provádět vlastně takovýma, ukážu vám ty důležité věci, kterým se v tom odpadovém hospodářství je potřeba věnovat, abyste ten systém mohli dobře nastavit. Že vlastně, když jsme dělali ty analýzy, tak jak uvidíte, tak vlastně až 80% obcí prostě potřebuje ten systém trošku přenastavit. A já už teďka nasdílím svoji publikaci, takže zatím nasledám. Takže tady vidíte publikaci, kontakt na naše webovské stránky a budeme si teda, tady máme obsah, čili nejdřív vás seznámím s aktuální situací s komunálními odpady v České republice. Shrnu jenom nějakou základní situaci o povinnostech obcí a pak vlastně se budu věnovat, jak se promítá nová legislativa do ty současné praxe, a což vám pak ukážu i na těch příkladech dobré praxe. Nakonec jsem to nerozdělil, ty příklady dobré praxe podle na obce s nízkou produkcí a obce s vysokou produkcí, jak jste viděli v prezentaci, ale podle toho, jaký systém poplatku za odpady používáte. Pak budu řešit příklady komunikace, vaše třeba zveřejnění, kroky, které budete moci využít z materiálu Arniky, a pak vlastně budeme diskutovat a odpovídat na vaše dotazy. Tohle je vlastně takový jenom stručný vybraných základních povinností obcí. Samozřejmě obce mají povinnost zajistit celoročně sběr papír, sklo, plasty, kovy, rostlinné tuky, bioodpady. Minimálně dvakrát ročně zajistit sběr nebezpečných odpadů a kromě toho určujete i místa, kam se odkládá směsný a objemný odpad, případně další odpady. Mimochodem, obce totiž můžou určit i třeba velikosti nádob. Já vám pak ukážu vlastně, jak se určitým způsobem regulovat objem popelnic v domácnostech. Například třeba obce, jak to udělali. Podle nové legislativy jste povinni informovat veřejnost o systému nakládání s odpady, o jejich výsledcích, produkce, ekonomika, možnostech prevence. Vlastně v takovém tom newsletteru, který jsme vám posílali, já vám posílám odkaz na takový nejlepší příklady. Já jsem zatím si stáhnul a mám vlastně takový ty publikace zhruba z 500 obcí. Zhruba 10 obcí ty výsledky takhle publikovalo. Takže bude třeba i vyhodnotit, které jsou nejlepší, a vlastně i tohle to o tomhle jsem si popovídám. Od roku, pak tady mám i odpověď přímo na jeden váš dotaz, protože od roku 2023 musí obce zajistit dotřiďování objemného odpadu. Vlastně doteďka se počítalo, že obce, které třídějí papír, plasty, sklo, kovy, ty základní suroviny, že vlastně ten odpad je dotříděný. Toto už nestačí. Vlastně my do jisté míry doháníme požadavky evropské legislativy, protože skládková směrnice, kterou jsme přijali při vstupu do Evropské unie už, tak požadovala, že na skládky se nesmí ukládat neupravené odpady.
Česká republika to trošku obešla, protože řekla vlastně, že když jsou ty odpady přetříděný vlastně domácnosti tím třídicím systémem, že jsou dotříděný. Tohle to nestačí vlastně. Evropská komise vede i s Českou republikou řízení a právě je to i o tom, že my prostě v tom objemném odpadě se vyskytují kovy, dřevo, velký kusy plastů, ale i další materiály, čili je vlastně, já se k tomu pak vyjádřím a nakonec prezentace i vlastně vyjádření Ministerstva životního prostředí, které jsem oslovil, aby se mi k tomu vyjádřilo, protože jsem očekával, že k tomu bude vydaná určitá metodika. Čili já to nechám na tu prezentaci. Pak byl tady další vlastně požadavek je, od roku 2025 budou obce povinni zajistit tříděný textil. Dal jsem zde i odkaz na metodický pokyn Ministerstva životního prostředí, protože ve všech obcích, aby ve všech obcích vlastně se vlastně nějakým způsobem se zajišťuje vlastně sběr textilů, dalších materiálů v rámci prevence. A tady vlastně na tom příkladu jsem vám chtěl spíš ukázat, jaký všechny detaily vy potřebujete znát a jak je to odpadový hospodářství vlastně složitý. Protože třeba většina obcí v České republice sbírá textil v rámci prevence a ten byste vlastně vy vůbec neměli vykazovat v rámci hlášení takového toho ISPOP, který vyplňujete pro Ministerstvo životního prostředí, protože tam to není prevence, není produkce odpadu. Jo, jenom aby jsme si uvědomili, jak je odpadový hospodářství složitý a jak je problém, vlastně ten základní problém České republiky je to, což na to budu taky navazovat, je, že jsme prostě převedli v dobré víře. Jsme převedli správu na každou obec. Ale teď si představte, že 6300 starostů musí rozumět celému tomu obrovskému širokému tématu odpadového hospodářství. Další důležitá povinnost je, v roce 2025 by už v České republice měly obce vytřídit 60% komunálního odpadu. A samozřejmě další roky taky, a pak ještě se ty cíle porostou v roce 30 až 35. Základním nástrojem obce je, že můžou a nemusí, ale vydat obecně závazné vyhlášky o systému obce o místním poplatku. Nově víte, že tyto vyhlášky je nutno evidovat. Proč jsem na to upozornil tady, je, že vlastně jednak tam nemuseli jste to všichni tu vyhlášku si evidovat, jednak tam třeba naleznete 250 vyhlášek obcí, které mají zaveden motivační systém, nebo i vlastně poplatek za odkládání odpadu z nemovité věci. Čili vlastně i k tomu lze ta sbírka využít, že to vlastně máte přehled kontaktů. Jinak, ještě na jednu věc jsem nezapomněl upozornit. To odpadové hospodářství téma je hodně široký, čili já vlastně, abych stihnul to do 2 hodin, normálně se takovéto semináře dělají třeba 3 dny trvají, nebych vám to vysvětlil. Takže vám vlastně nečekejte, že vám vysvětlím všechno do detailů, ale budu se vám snažit vysvětlit ty základní a důležité věci. Na tomhletom vývoji, tady vidíte na tom prvních 3 sloupcích, je vývoj nakládání v Evropské unii a ten poslední 4. sloupec je vývoj situace v České republice v roce 2020. Tady vidíte, že vlastně Česká republika nezachytila ten trend, kterýmu v Evropské unii dochází, že výrazně dochází k poklesu skládkovaného odpadu. Čili my vlastně polovinu, jenom vlastně dneska jsme 2x víc v podstatě, víc skládkujeme, než je průměr Evropské unie. V současnosti si všimnete, že vlastně jak díky tomu, že jsme v České republice důsledně neimplementovali skládkovou směrnici, když to v Evropě jo, v rámci toho v té implementace v Evropě dochází k snižování celkový produkce toho zbytkového odpadu. A my dneska máme o 70 kg na obyvatele a rok vyšší produkci toho těch zbytkových odpadů, než je průměr Evropské unie. My vlastně tenhle ten proces potřebujeme nastartovat. Ten proces měl už nastartovat zákaz skládkování v roce 2024, ale měl, a teďka to se nepodařilo,
tak snad by to měla nastartovat nová legislativa. Jinak oni ty data z Eurostatu nešli doteďka možný použít, protože až v roce 2019, myslím, že to bylo, že vlastně Evropská unie upřesnila definici komunálního odpadu a díky tomu se vlastně i do jisté míry sjednotila metodika, jakou se vykazuje data Ministerstvo životního prostředí a jakou Český statistický úřad. Ty data se hodně zblížily. Souvisí to s tím, že vlastně třeba Český statistický úřad, ale třeba ani Ekokom, který vám vlastně platí náhrady za zpětný odběr obalů, nepovažoval odpad ze živností, to je vlastně hlavní podíl odpadu, který vlastně tam byl, nepovažoval za komunální odpady, považovali za komunální odpady jiné. Dělalo se to jiným způsobem, dělalo se to podle oboru působení, kterým působíte. Čili proto se budou ty data dál zbližovat a dál budou jasnější. Tady je některé věci, vlastně to už jsem vám popsal. Třídíme asi o 10, možná i 15% méně, než je v současnosti průměr Evropské unie. Máme ale ještě i pozitiva. Máme třeba spotřeba obalů v České republice, přestože všichni říkáme, že roste, je zhruba 125 kg na obyvatele a průměr Evropské unie je o 50 kg větší, 175 kg na obyvatele. Nebo máme spotřebu papíru v České republice, 140 zhruba kg na obyvatele a rok, v Evropské unii je ten průměr kolem 200 kg. Čili vlastně, ale bohužel o tyhle všechny výhody přicházíme, protože třeba za posledních 20 let spotřeba papírových obalů stoupla o 100%, spotřeba plastových papírů stoupla o 60%. Ten problém České republiky, to je vysoká produkce těch zbytkových odpadů, hlavně komunálních. A vlastně ukážu vám dál, že vlastně v podstatě, aby jsme splnili ten cíl roku 2025, tak by se obce měly dostat z produkcí těch směsných komunálních odpadů minimálně pod 150 kg na obyvatele a snížit tu produkci by celkově měly i firmy. Ty firmy to mají zhruba 70 kg a měly by klesnout zhruba taky na polovinu dokonce. Skutečně vlastně já vidím jediné řešení v tom, že obce budou spolupracovat a já ve své prezentaci budu ukazovat možnosti spolupráce obcí. Tady je jeden z takových příkladů. Tohle je vlastně příklad řešení na Vysočině, kde existuje svazek obcí, 117 obcí, poměrně malé, je tam jenom 52 tisíc obyvatel. Zavedli plošně door-to-door systém na papír, plasty, bioodpady. Omezili svoz, díky tomu mohli omezit svoz směsného komunálního odpadu, hlavně frekvenci svozu. Ale zajímavý je také další detaily. Například zavedli jednotnou platbu všech obcí, všechny obyvatele se platí podle počtu obyvatel, nikoliv podle počtu surovin. Tam je prostě jednotná cena. A třeba i v malých obcích, tam doporučují, aby i v malých obcích, které podporují domácí kompostování, aby měly hnědé popelnice, aby prostě v tom směsném komunálním odpadu nekončily bioodpady. Bioodpady jsou trvalé, dlouhodobě největší složkou, mají furt největší podíl v tom zbytkovém směsném komunálním odpadu. Zrovna tento týden Ministerstvo životního prostředí zveřejnilo výsledky projektu, který sledoval rozbor směsného komunálního odpadu, kde vlastně podíl ty biologické složky je udáván asi 28,5%. Plus vlastně je známo, že vlastně v ty pocitní frakci může být až 10% komunální, 10% biosložky. Čili vlastně skutečně z hlediska takového celoročního průměru produkce směsného komunálního odpadu 30 až 40% tvoří bioodpady.
Další věc, na kterou vám vlastně ještě upozorním, když hodnotíme nějakou tu situaci s Českou republikou, tak se potřebujeme podívat, třeba se podíváme, jak to vypadá v těch zemích, které jsou před námi, které na tom pracují. Tak tady třeba vidíte, jsem ukázal vám příklad, jak se vyvíjí celková produkce komunálních odpadů třeba ve Flandrech. A tady vidíte, že posledních 20 let tam třeba produkce, celková produkce komunálních odpadů už klesá. Kdežto my třeba v plánu odpadového hospodářství pořád počítáme s růstem komunálních odpadů. Mimochodem je to zajímavé i proto, že v současnosti zrovna probíhá v Evropské unii diskuze, jestli nedoplnit cíle pro recyklace právě o cíle, stanovené cíle pro maximální produkci komunálního odpadu nebo maximální produkci zbytkových odpadů. Čili možná, že se setkáme s dalšími požadavky na odpadové hospodářství. Tady na tom grafu jenom dokumentu ten význam biologicky rozložitelných odpadů, kde vidíte vývoj složení směsného komunálního odpadu ve Flandrech, kde vlastně ten pokles ty celkový produkce zbytkových odpadů je hodně spojen s bioodpady. Samozřejmě i s dalšími složkami, ale ty bioodpady tam hrajou velice důležitou roli. Tady další příklad je vlastně z Bavorska, kde vidíte, že vlastně po zákazu skládkování trvá, dejme tomu, 7 až 10 let, než se ta produkce zbytkových odpadů klesá. A tady vidíte vlastně ten trend, který jsme nezachytili a který prostě v České republice trvá. A Česká republika má třeba tu produkci zbytkových odpadů až o 100 kg vyšší než nejlepší státy. Hodně se mluví o takzvaných zero waste v provinciích. My jsme letos na webu zpracoval příklad v podstatě vlastně asi nejznámějšího velkého regionu italského, je to 550 tisíc obyvatel v severní Itálii, kde když se podíváte, tak oni mají produkci směsného zbytkového odpadu jenom 42 kg na obyvatele jako průměrnou hodnotu. Tam došlo prostě k politickým rozhodnutí, starostové se dohodli, že nebudou ani skládkovat, ani stavět spalovnu z ekonomických důvodů a chtějí současně minimalizovat skládkování. Je tam velikánská osvěta. Počet osvětových akcí je zhruba jedna osvětová akce na 800 až 1000 obyvatel. Tak se si představte 20 tisícové město a musíte tam dělat, zhruba byste s nima srovnali 20 akcí za rok. Samozřejmě v tom jsou různé akce. Je tam význam ty spolupráce, protože v tomto regionu například mají vlastně společné školení vlastně všech obcí v regionu existuje. Existuje tam vlastně autobus, který trvale jezdí po regionu a dělá tam osvětu. Specifikem je třídění mokrých kuchyňských odpadů, když se vidíte. Oni sbírají živočišný, ty rostlinný odpady z kuchyně dohromady. Z toho se pak vylisuje voda, která jde do bioplynky, zbytek se namele a postavili vysoce kvalitní kompostárnu. Nemusí to být bioplynka, ale postavili tam kompostárnu za 500 000 000 Kč. A to právě něco takového zařízení může postavit. Kdyby tam došlo k hygienizaci a všechním tím podmínkám, to si může dovolit postavit jenom svazek obcí. Velký svazek obcí. Další důvod pro spolupráci. Teď se už vrátím k České republice. Tady vidíte vlastně nedávno vlastně prezentovala Ministerstvo životního prostředí, proběhla konference CENIA v Praze, data z obcí za Českou republiku, tak tady vidíte, to jsou data z obcí, vlastně průměr České republiky, jedná se o data z obcí, vlastně to je asi 360 kg na obyvatele, 360-370, a zhruba 40 kg je ze sběren. A tady vidíte vlastně, když se dělá srovnání, tak abyste si to mohli srovnat, abyste to nesrovnávali s datama, který prezentuje Ministerstvo životního prostředí nebo CENIA, protože tam jsou data s těma živnostníkama a tam je ta produkce vyšší, tam zhruba je ta produkce těch zbytkových směsných komunálních odpadů asi 260 kg.
Současně na tomhletom vidíte na těch datech, že produkce toho směsného komunálního odpadu jako průměr v České republice za posledních 6 let se v podstatě nezměnila. Jinak tyto data jsou dneska už zveřejněny, nově jsou zveřejněny i na stránkách Ministerstva životního prostředí. Když vedete na odpady anebo na složku komunální odpady, tak tam jsou ke stažení různé tabulky a jsou tam publikované data i z obcí, právě tyto. A my se, abyste je nemuseli složitě hledat na webu Ministerstva životního prostředí, tak jsme vytvořili stránky indikátory odpadového hospodářství obcí, kde vlastně se ty data snažíme přebírat. Takže tam jsou zajímavé data od Ekokomu, zajímavé data od Ministerstva životního prostředí či další data. Je to takový pomocný web pro obce. Bohužel část dat není přístupných, ale tady vidíte, vlastně já jsem měl k dispozici data za všechny kraje a dělal jsem jejich podrobnou analýzu a viděl jsem i rozdíly mezi malýma obcema. Tohle jsou data za rok 2015, ale teďka už nemám data za všechny kraje, za kraj jeden mám k dispozici a vlastně ty data se moc nezměnily. Ty rozdíly mezi obcemi, tam jsou prostě 100% rozdíl v produkci odpadů a nemusí to být vliv jenom to, že to je rekreační oblast. Města, které třeba jsou plynofikované, přesto mají velký, velikánský rozdíl v produkci odpadů. Tady je vlastně cíle ještě, když jsem přepočítal, že ta průměrná produkce je 400 kg, kam byste se měli dostat v dalších letech. Vlastně ten nejobtížnější je ten rok 2025. Mimochodem, vlastně, když jste si všimli, tak vlastně existuje metodika, nová legislativa, vlastně zákon, odpadový zákon a hlavně vyhláška o podrobnostech nakládání z odpady 273/2021. Tam je metodika, jak se vypočte ta požadovaná úroveň třídění. Tady je důležité si všímat i věci, které v tom nejsou. A všimněte, Ministerstvo životního prostředí zavedlo nové katalogové číslo pro popel z domácích topenišť, pro popel z uhlí. A všimněte si, že vlastně toto katalogové číslo se v té bilanci nezapočítává. Takže dneska jsou už regiony, který začínají svážet popeloviny v České republice. Je to o tom, že si vlastně snížíte tu zbytkovou, z toho produkci zbytkového odpadu a tím vlastně navýšíte recyklaci. Ten odhad vaší produkce popelovin lze zjistit podle vlastně metodiky Českého hydrometeorologického ústavu. Já třeba mám kompletní data všech obcí za Středočeský kraj. Ta produkce popelovin se pohybuje od 10 třeba do 120 kg na obyvatele a rok, čili může to být významný. Ideálně by ty data byly zveřejněny za všechny kraje, čemu se Český hydrometeorologický ústav nebrání, ale já mám jenom ty data za Středočeský kraj, protože prostě pro obce dělám poradenství a dělal jsem hodně poradenství právě v tomto regionu, tak mi nakonec Český hydrometeorologický ústav poslal ty data všechny. Můžu poskytnout všechny ty informace. To je další věc vlastně z hlediska sdílení. Veškeré data, které zveřejňujeme i v publikacích, i v příručkách, lze volně používat, můžete to volně přebírat. Jsme samozřejmě rádi, když na nás dáte odkazy, ale prostě tam je spousta věcí, které vy můžete využít a i vlastně v těch datech vám jsme schopni poslat spousta dat. Například já sbírám, vlastně v rámci odpadové Oscara sbírám data z jednotlivých obcí. Já vám vlastně můžu poslat excelovskou tabulku třeba za váš kraj, což by se vám mohlo hodit, abyste měli přehled situaci ve vašem konkrétním regionu. A nyní přijdu vlastně k příkladům dobré praxe. Máme tady web vlastně odpadového Oscara, kde vlastně máme dva typy obcí. Máme tam zhruba popsaný 70 nebo 80% obcí. Ale důležitý jsou, je tam 22 příkladů dobré praxe. To jsou obce, kde máme ověřený i data a vlastně oceňujeme z toho důvodu, že vlastně můžou být dobrým přínosem pro další obce.
U těch dalších obcí můžou být taky zajímavé, ale tam nemáme ověřený všechny detaily. Já vám pak na příkladu ukážu vlastně, jak to může být zkreslovat. Protože díky tomu, že jsme převedli vlastně správu obcí vlastně až na každou obec, tak se třeba je nutný před obcema vážit, před obcí odpady za obcí odpady. Jinak ty data můžou být zkreslený. Já se pak vám dál k tomu dostanu. A vlastně to může být i příklad některých obcí s nízkou produkcí. To neznamená, že nemají nastavený systém dobře, ale ty data můžou být ve skutečnosti větší. Jinak tadyhle je graf, který vlastně říká, vlastně, jak když chcete dosáhnout určitý míry recyklace, tak vlastně jak musíte, co všechno musíte sbírat. Čili vlastně třeba bez evidence bioodpadů se nedá vlastně dosáhnout vlastně v podstatě 50% recyklace. Výjimečně ano. A vlastně integrovaný systém, když se budete potřebovat na vyšší úroveň, tak potřebujete prostě řešit i ty kuchyňské odpady, případně ty další složky. Není dořešeno, jak se bude evidovat domácí kompostování. To zatím bylo povoleno od Ministerstva životního prostředí, že se můžou započítávat do evidence komunitní kompostárny, ale vznik požadavek vlastně na to, abyste tam vedli určitou evidenci odpadů a další věci. Čili řeší se to, toto téma domácích kompostérů se diskutuje v celé Evropské unii, čili to není jenom otázka České republiky. Ministerstvo životního prostředí třeba, když jsme u tom, třeba řada obcí vykazuje třeba kovy pod stavebními odpady pod katalogovým číslem 170405. Je otázka, že obce by měly pokud možno maximum odpadů vykazovat pod katalogovým číslem, který začíná číslem 20. Čili vlastně ani nepoužívat ani 15-kový kódy, které jsou určeny třeba pro obaly, ale ministerstvo vysloveně životního prostředí je, abyste i tyto odpady vykazovali pod číslem 20. Protože znám vlastně výkazy obcí, tak vím, že vlastně to obce nedodržujou. Dokonce třeba odpad údržby zeleně, obci, všechno pod 20, pod katalogové číslo, pod dřevo to vykázat, pod bioodpady. Díky tomu si budete moct navýšit recyklaci odpadů, úroveň třídění. Samozřejmě je to taky důvod, proč v České republice zatím stále roste produkce odpadů, že se nám do evidence dostává daleko větší množství právě těchto typů odpadů. Jsou kraje, které dneska už vykazují třeba 90, 100 kilogramů bioodpadu a dřeva. Samozřejmě na tom budou hůř kraje, které jsou třeba horský terény, třeba Zlínský, Liberecký kraj, vlastně kde vlastně ani toho bioodpadu tolik není potřeba sbírat. Já jsem nedávno přednášel ve městě Písek, kde vykazovali úroveň třídění přes 65% a teďka najednou klesly na 54%, protože začali citlivěji udržovat městskou zeleň. Nesekali to tolikrát, kvůli dopadu klimatických změn, aby tam prostě, když trávu nesečete tak často, tak vlastně ona je schopná líp se chovat, nedochází k vysoušení trávníků, líp se tam chová vlhkost. Ale okamžitě se to projevilo v poklesi úrovni třídění. Já mám pak na tu prezentaci z Písku, která je nahraná na internetu, odkážu taky, protože je tam užitečná informace a v té publikaci jsem se hodně věnoval prevenci. Co všem obcím doporučuji? My jsme vytvořili metodiku pro výpočet doporučené produkce směsného komunálního odpadu a na tom grafu vidíte, jak je to aplikovaný na určitý obce. Tady vidíte, že vlastně ty obce by se měly, tam je nějaká minimální hodnota a maximální hodnota. Pouhým nastavením systému, správným nastavením systému, byste se měli dostat zhruba na úroveň ty horní hranice. Ta horní hranice vychází z produkce 120 kg odpadů na obyvatele a rok
ale v těle tom čísle není započtený popel, není v tom započten odpad od rekrantů, není v tom započten odpad ze živností. Jsou samozřejmě obce, které se dostanou i pod tu doporučovanou spodní hranici. Příklad Břežan je, protože tam mají, jednak tam může být zkreslená produkce, neváží se tam před obcí za obcí, ale jednak mají zavedený motivační systém platbu podle nádoby. Obec Maňovice je malá, to je atypický příklad, ten vám nebudu ukazovat. Ale jak vidíte, jsou tady i další obce. Víc vám to vysvětlím dál. Klíčový je, že pokles produkce směsného komunálního odpadu souvisí s objemem nádob, který vyvážíte. Vlastně, abyste se dostali pod 150 kg, tak vlastně ta průměrná hodnota litru spotřeba je to litrech na obyvatele a den, objem popelnic, který mají k dispozici. Je to vždycky důležité sledovat ten objem popelnic a vypustíte se dostat minimálně po 2,5 až 3 litry. Jinak se prostě nedostanete a tady je popis, jsou obce, které se dostanou i pod 1 litr na obyvatele a den. Teďka jsou třeba i výsledky, výstupy tam, kde zavedli door-to-door systém. Třeba ve Vysokém Mýtě, což už je větší město, tak třeba zjistili, že ve chvíli, kdy zavedete door-to-door systém, takže vám stačí objem popelnic v rodinných domech zhruba 10 litrů na obyvatele a týden, čili 1,3 litru. Jo? Čili jsou obce, jsou i města, které skutečně začínají nastavovat v objem popelnic na tyto hodnoty. Problém je prostě v tom, že když máte velké popelnice, tak to ty lidi nemotivuje k třídění. Ještě se pak vysvětlím u poplatků, protože když máte poplatek na hlavu za obecní systém, tak vy jste povinni odebrat veškerý komunální odpad. A teď je otázka, jestli vy můžete regulovat objem popelnic. Já říkám ano, obce můžou regulovat objem popelnic, který mají jednotlivé domácnosti, můžou dokonce stanovit velikost nádoby, která se v obci bude používat. A třeba když těm lidem ta popelnice nebude stačit, tak jim to můžete znepříjemnit tím, že vlastně řeknete, tak když vám to nestačí, tak to musíte odníst třeba do sběrného dvora, kde budete mít další nádobu. To není vůbec neobvyklý systém. Já znám i třeba obec v Olomouckém kraji Bohuslavice, který nemají vůbec popelnice a mají směsný komunální odpad, sbírají do velkoběmového kontejneru a obyvatele to tam nosí pod dozorem pracovníka úřadu ve vybraný dny. A okamžitě samozřejmě ta obec má produkci kolem 100 kg na obyvatele a rok. To je samozřejmě trošku extrémní systém, ono záleží, jaký máme charakter obcí. Máme vlastně, české obce jsou hodně kompaktní, takže tam jsou krátké docházkové vzdálenosti. Ale pak máme takzvané německé obce, kde vlastně natáhla obec podle silnice, tak tam samozřejmě takovýto systém nelze. To je další problém, že vy vlastně potřebujete nad tím systémem přemýšlet. Další věc je otázka třeba vlastnictví nádob na odpady. Třeba i to se mění. Třeba teďka jsme konzultovali, děláme tady vlastně lokality, kde sváží technické služby Benešov a ty vlastně chtějí všechny popelnice vlastnit sami. Jednak, aby je mohli čipovat, vlastně, aby se vedla jejich přesná evidence a nemuseli se nikoho na to ptát, měli to jasně pod kontrolou. A už samozřejmě obcím nabízí pak třeba 80, 120-litrovou, 240-litrovou popelnici různého typu svozu, aby mohli pružně regulovat ten objem nádob. Protože vlastně velký problém je třeba v tom, že v obci bydlí někde v domácnosti jeden člověk, dva lidi, a to samozřejmě pak, když mají 120-litrovou popelnici, tak mají k dispozici velký objemy. Čili vlastně třeba čipování nádob a dohoda, že budete vyvážet jenom plné popelnice, může sloužit k tomu, že vytvoříte dobrý motivační systém a budete ty lidi motivovat k tomu, aby vyklesla produkce směsného komunálního odpadu. Já to ukážu ještě pak na dalším, dál popíšu. Tady je trošku role poplatku. Tady vidíte, máme poplatek za obecní systém,
kde máte poplatek na hlavu a existuje vlastně systém slev. Nejznámější je možná asi systém MESOCH, který vlastně je, byl zavedený vlastně, nebo ISNO, který dělá pan Staňka. Vlastně je to systém, vlastně, který má zavedeno, pokud jsem slyšel, přes 100 obcí a který vlastně dosahuje velice pěkných výsledků a který jsme ocenili už v rámci odpadového Ostera jako příklad, jako firemní příklad na Jižní Moravě. A fakt řada obcí má skvělé výsledky, některé jsme už popsali a budou tam vzadu zmíněný a některé ještě chystáme se popsat. Pak je tady systém poplatku za odkládání odpadu. Ten měl vlastně umožnit obcím zavíc motivační systémy. Problém, je tam určitý problém, ale já vám budu ukazovat, jak se s tím obce vypořádaly. Problém je v tom, že vlastně Ministerstvo životního prostředí chtělo nastavit ten poplatek ostře. To znamená, že ostrou závislost poplatku na ceně za popelnici. Bohužel to pak nelze odrazit v tom, že obec nezíská celkový náklady, protože když si vlastně vemete, že ty nejlepší obce se dostanou i k jednomu litru a níž, tak když máte jeden litr, krát maximální poplatek od obyvatele je koruna, vlastně 6 korun za litr, tak vlastně korunu za litr maximálně, tak byste vlastně mohli od domácnosti vybrat maximálně 365 korun na osobu. To třeba připomínkovalo, já jsem to připomínkoval Ministerstvu životního prostředí, to připomínkovalo i Asociace krajů, třeba to připomínkovala, že by tam měla být nějaká fixní částka plus poplatek podle objemu. Takhle je to bezstandardně v dalších zemích, které mají motivační systém, tak to má, ta fixní částka bývá třeba 50-60% celkových nákladů. Plus vlastně ten poplatek náš je právě díky tomu, že jsme převedli tu správu až na každou obec, tak ten poplatek je trošku komplikovanější, než je v dalších zemích, protože vlastně je to kombinace poplatku podle objemu nebo váhy, ale současně vlastně se to převádí na hlavu. Čili vlastně tím je ten poplatek poměrně složitý a bohužel tohle je legislativně daný třeba tím, že jsme v roce 19 po sametové revoluci v roce 1989 upravili ústavu, která nedovoluje určitý věci, takže vlastně bohužel to sahá až do ústavy České republiky. Je to velice problém, který vlastně by, na kterým by se mělo přemýšlet a není. Zajímavý systém je motivační systém mimo obecně závazné vyhlášky obcí. To souvisí s tím, že vlastně ve chvíli, kdy vymýšlíme různý motivační systémy, tak tím ty vyhlášky obecní komplikujeme. A Ministerstvo vnitra proto navrhlo, já jsem to takhle i realizoval v jedné obci, kamenný přívoz, že vlastně lze motivační systém schválit i prostě jenom usnesením obce nebo či rady. A ta obec si to může i nastavit. Ministerstvu vnitra se tím zjednodušuje posuzování těch vyhlášek, protože na ty vyhlášky platí třeba to, že nesmí být diskriminační a podobně. A výhled na to je takový ten menší dozor. Tím neříkám, že ty motivační systémy mohou být diskriminační. Nemůžou, ale jsou tam určitý, je tam větší benevolence a je tam větší pružnost. Je to další možný systém, uvidíme. Máme, říkám, běží ten systém v kamenném přívozu, běží 3/4 roku. Nemáme úplně všechny výsledky, jo, takže uvidíme, jak to dopadne. Teď se budu zabývat vlastně obcema, které mají poplatek za obecní systém. A tady je důležitý také vědět, že ten poplatek, ten motivační systém, je důležitý za víc poplatek za odkládání odpadu z nemovité věci se zabývá. Pejt, platbu, motivační platbu. A vlastně ten poplatek je ideální za víc, když máte dobře už postavený systém obci. Čili domácnosti tam musí mít ty věci tam odložit. Jako příklad tady vždycky ukazuju obcím starší příklad Mikulčice, kde prostě měli známkový systém. Platili si známku, když chtěli vyvízt popelnici. Čili vlastně tam skutečně ty domácnosti byly motivováni ke snižování produkce odpadů. Ale teprve,
až se tam zprovoznil sběrný dvůr, komunitní kompostárna, zavedl se svoz bioodpadů, tak najednou i v takto motivačním systému klesla produkce toho těch zbytkových odpadů o 50 kg. Čili tam je důležité mít i to celkové nastavení toho systému. Další příklad, který jsem si pro vás provedl, jsou Chvalšiny. O nich jsem už taky mluvil častěji. Je to obec vlastně nad 1000 obyvatel, která má nejmenší produkci odpadu z toho zbytkového v České republice ze všech obcí České republiky. Čili vlastně je to vítěz odpadového Oscara. Tam měli smluvní systém, kdy se tam platil paušální poplatek 150 korun a zbytek se právě platil podle počtu zakoupených známek za popelnici. Protože tohle to nejde, tak aby pokryli ty náklady na provoz sběrného dvoru, tak patrně jako jediná obec v České republice nezavedli poplatek podle objemu přistavených nádob, ale podle objemu vyprodukovaného odpadu. To je důležité, protože to dovoluje spoplatnit i odpady zbytkový, které se odkládají lidi na sběrný dvůr a tím si srovnat ekonomiku. Obec má výborně nastavený výsledky. Oni mají i asi o třetinu nižší náklady na odpadové hospodářství, než je průměr České republiky. Ale oni si třeba sami lisují papír, PET lahve. Ale vysloveně ten systém tam je super pohodlný, protože oni každý týden sváží ve stejný den pytle s vytříděnými složkama, případně i odpady položené vedle domu, sami to svážejí pomocí svojí technikou a zpracovávají se. Tady vidíte ty data. Náklady obce 620 tisíc, ale nezahrnuje to platbu pracovníků, čili když musíme přičíst tu platbu pracovníků těch 350 tisíc, tak pak jsou na nákladech zhruba 780 korun na obyvatele. A průměrné náklady v České republice jsou nějakých 1160 korun za rok 2021 podle Ekokomu. Jo. Takže jdeme dál. Další příklad, který zopakuju, jsou vlastně Staré Hradiště, protože to považuji za výborný systém, kdy vlastně je kombinovaný, vlastně v obci je zaveden 14-denní svoz městního komunálního odpadu, je možný tež 4-denní a obec nabízí 80-litrový, 120-litrový, 240-litrový nádoby na městský komunální odpad poplatkem 70 halířů za litr. Mají tam opět pytlový systém, pytle se tam svážejí z domu, pytle se poskytují zdarma. Je možný, v této obci se sbírají bioodpady jenom pomocí velkoobjemných kontejnerů. Pokud tam někdo chtěl být biopopelnici u domu, tak si je musel koupit. Mimochodem, ministerstvo vnitra jasně řeklo, že i když máte... Ivane, teď nejsi vůbec slyšet? Jo, omlouvám se. Konzultoval jsem s ministerstvem vnitra, jestli chce samostatně spoplatnit svoz bioodpadů, těch hnědých biopopelnic. I to je možné, akorát to musí být přímo, si to musí ty domácnosti objednávat u svozové firmy. Nesmí to jít přes obec, aby to vlastně nebyla kumulace poplatku. Ale jinak to možné je, dokonce i u místního poplatku. Takže je to i další alternativa, kterou používají další obce. Bohužel to souvisí s naším systémem. V zahraničí to funguje tak, že svoz kuchyňských odpadů je v rámci paušálního svozu placený. Kdo chce svážet bioodpady ze zahrad, tak si to musí připlatit, ten poplatek. Bohužel tohleto česká legislativa neumožňuje. Souvisí to s tím, co jsem popisoval. Tady vidíte výsledky Starého Hradiště, vidíte taky, že vytřídějí 60%. To samé vytřídějí Chvalšiny přes 60%. Ve chvilce, kdy tam započetli komunitní kompostárnu, kterou můžete započítávat, tak skočili na 60%.
V celém systému ve Starém Hradišti jsme natočili i video a nechá se komunikovat s panem místostarostou Janovským o tom. Tady vidíte, že vlastně oni mají třeba, to jsou místa na odkládání bioodpadů, ty místa jsou odplocený a mají tam domluvu s místním člověkem, který bydlí poblíž, že zajišťuje obsluhu těch míst. Je tom o to, že třeba i bioodpady potřebujete třídit určitým způsobem, zvlášť trávu, zvlášť větve, zvlášť velký kusy, čili vlastně i takovýto systém lze nastavit. Další příklad je Nový Malín, Olomoucký kraj. Tady vidíte vlastně, tady je vlastně u toho, u této obce je nastavená systém platby, tady je zajímavá ta vyhláška o poplatku, protože tato obec, v této obce si můžete mít koupený jednak celoroční známku na svoz, ale jednak jednorázový svozy. A vlastně mají tam i ošetřeno ve vyhlášce o poplatku nastaveno, jak to udělat. Čili tam můžete udělat, tam jsou termíny splatnosti takzvaného dílčí poplatek, kdy můžete platit ty známky každý měsíc, anebo jednou za rok celoroční poplatek. Čili i to je zajímavý příklad toho, jak se zastavit motivační systém. A mimochodem, vlastně ten nový systém právě umožňuje nastavovat právě ty známkové systémy, které dřív nefungovaly, ty lze zachovat, právě ten vývoz plných popelnic. Tady mám příklad většího města, to jsou Fůnek, který vykazuje nejmenší produkci směsného komunálního odpadu s městama. On má trošku venkovský charakter, ale je to i o dlouhodobé práci, je to o tom, že fakt tam nabízejí širokou nabídku opět regulace nádob na směsný komunální odpad, ale že třeba tomu rozumí i paní starostka, která se podílela na tvorbě plánu odpadového hospodářství vlastně kraje. Tady jsou, vidíte, jejich data. Takže si můžete přečíst. Pak jsem sem dal příklad města Sedlčan, což je zajímavé město, protože to je to příklad velkého města, který nikdy nezavedlo poplatek na hlavu a odrazilo se to v tom, jak vypadají nádoby na směsný komunální odpad před velkými bytovými domy, na což přišly taky dotazy. Samozřejmě důležitý tam je svoz bioodpadů. Sedlčany mají vlastní technickou firmu a svoz bioodpadů mu dělají zdarma, protože sami provozují komunitní kompostárnu a vychází, dokonce na tom ušetřili vlastně, díky tomu, že si zavedli svoz bioodpadu plošně, sami si to kompostujou, tak jim to snížilo náklady na odpadové hospodářství. Mimochodem, Sedlčany vlastně patří mezi taky město, který jako první v České republice provozovalo překládací stanici. Čili vlastně oni sváží vlastně i další obce. A už dosáhlo 60% úrovně komunálního odpadu. Tady je třeba zajímavý, že skutečně nejsou před bytovými domy, velkými panelové domy, velký bytový domy, si hlídají objem těch popelnic, vlastně toho objemu, který vyváží. Čili tam není o tom, že tam je 1100-litrový kontejner, ale je tam i několik popelnic různých velikostí. Prostě je to i další možnost motivovat práce s bytovými domy, která je nejnáročnější samozřejmě. Abych shrnul ty příklady PAID. Když byste si chtěli zavít motivační systém, poplatek za odkládání odpadu, nemyslete si, že vám to okamžitě povede ke snížení produkce směsného komunálního odpadu. Vlastně tam záleží, jakou velikost, jaký objem popelnic měly ty nádoby domácnosti k dispozici. Znám třeba obec, kde se během dvou let snížila produkce směsného komunálního odpadu o 40%. A znám obec, kde to vůbec nekleslo. A to je proto, že domácnosti měly na začátku velký objem popelnic. Takže třeba během dvou let ten objem popelnic kles třeba na polovinu, ale ještě se to nepromítlo v produkci směsného komunálního odpadu.
Další důležitý je vážení odpadů. Je to vážení odpadů hlavně papír, plasty, směsný komunální odpad před obcí a za obcí. Protože průměrná váha plné popelnice v České republice by měla být standardně kolem 20 až 26 kg. Běžně, když sleduju vyvážený popelnice váhu, tak se pohybuje třeba kolem 13 kg. A jsou obce, kde ta váha popelnic může dosáhnout až 40 kg. Takže v první fázi, kdy se omezuje objem popelnic, vám roste váha popelnice. Čili tady je potřeba tohleto sledovat a hlídat. Já vám to pak ukážu, ještě to uvidíte na dalších příkladech, kde vám to okomentuju. Na druhou stranu, i tady vlastně je ta, musí být ta pružnost, jak řešit ty domácnosti s jednou a dvěma osobami. Na druhou stranu ten systém, kde mají pejt, ty obce jsou dlouhodobě stabilní. Mám třeba obec Dýšinu v Plzeňském kraji, která přešla z motivační platby na poplatek na hlavu a domácnosti tam přestali třídit. Oni to museli okamžitě zrušit a znovu ho vrátit, protože ty lidi se odmítli chovat prostě a třídit. Mluví se často o černých skládkách, ale to je jednak, je to otázka jednotlivců, je to i otázka osvěty. Většinou obce, u kterých mám zkušenosti, že zavedli motivační platbu, tak hodně dbají na životní prostředí. Čili třeba byl třeba tady Družec v Středočeském kraji, příklad dobrý praxe, tam mají super čistotu v obci, čili žádný černý skládky a podobně. Může se dostat trošku víc odpadů do odpadkových košů. Ideální je zase spolupráce v obcích, v zahraničí funguje tak, že třeba v těch, třeba, že tam zavedou stejný typ poplatku v celém regionu. Když jsem vám ukazoval ten příklad z Itálie, nebo příklad Flandrech, to je vlastně, tam je 14 provincií a v celé provincii mají nastavený stejný typ poplatku. Čili tady není, vlastně když děláte analýzu v České republice obec od obce, tak se ty data obrovsky liší, kdežto tam není. Čili znova, spolupráce. Spolupráce díky menším svazkům, spolupráce, ale by šla si dělat spolupráce i v rámci větší svozové firmy. Tady je důležitý, že vlastně ta svozová firma musí mít určitý mandát k tomu, aby vylepšovala ten systém všech obcí. Přestože jsem vám popisoval třeba ty technické služby Benešov, co tam pro obce dělají, tak prostě starostové to odmítají, ty dobré doporučení. A bohužel vlastně je to o tom, že vlastně každý jsme jiný, každý jsme jiný. Vlastně hodně dominuje i ekonomika v odpadovém hospodářství obcí. To je samozřejmě dobře hlídat, je to ekonomický ukazatel, ale současně vlastně je potřeba nad tím uvažovat. Je potřeba znát třeba data o ekonomice odpadového hospodářství, který zveřejňuje Ekokom. Budete tam mít odkaz. Je velký rozdíl mezi situací v České republice a v Čechách a na Moravě. V Čechách jsou daleko větší náklady na tříděný sběr, čili pokud vás zajímá ekonomika, tak základní, co jediný vlastně hlavní nástroj je prevence, snižování celkové produkce odpadů. A jsou lokality, kde, v rámci třídění a v rámci odměn od Ekokomu, v některých městech, obcích vám to naopak může navyšovat náklady. Tady máte, to jsou aktivní odkazy, ty červeně, na další obce, na další příklady dobrý praxe. Tady bychom všechno nestačili za ty dvě hodiny probrat. Čili já teďka přijdu k poplatku na obecní systém. Tam je zase důležitá. Ono je to stejně jako to hustá síť na tříděný sběr, případně door to door. Samozřejmě je potřeba hlídat tu ekonomiku. Regulovat frekvenci svozu z městních komunálních odpadů. Jsou obce, které přešly z týdenního svozu na 14-týdenní svoz, na 3-týdenní i na měsíční svoz, i jedenkrát za 4 týdny. A lze to realizovat. Máme například příklad Telnice, 1700 obyvatel na Jižní Moravě, jak to vyřešili. Nebo nový případ vlastně velkých měst je třeba
i to Vysoký Mýto to zavedlo, i Havlíčkův Brod, díky tomu se třeba město Havlíčkův Brod dostalo z produkcí na, jakože to město letos bylo v roce 2021 z daty, to by bylo nejmenší produkce na, v kraji Vysočina mezi městy, to dostalo, ale musíte, tam třeba v Havlíčkův Brod je zajímavý, protože tam prostě lidem nabídli, že pokud jim nestačí popelnice, ať si vyberou další, a třeba lidi dávali odpad i mimo popelnici. A to město bylo tvrdý a, ne, a tenhle ten odpad neodvážilo. Bylo kolem toho velká diskuze, ale nakonec to ty výsledky přineslo. Tady je důležité, jak se vede i osvěta, jak se ten přenastavení systému diskutuje předem a další věci. Třeba město Letohrad, který jako první zavedlo systém s čárovými kódy, máme to detailně popsané na našem webu taky. Dokud nezavedlo 14-denní svoz, tak jim od určitý míry, do určitý míry, po určitý době jim přestala klesat produkce směsného komunálního odpadu. Teprve, když začali regulovat právě objem popelnic, tak jim to klesnul i ten zbytkový komunální odpad. Čili nejde jenom, musíte prostě tu regulaci nějakým způsobem nastavit. Doporučuji všechny systémy, Econit, protože vám zlepší evidenci systémů nádob. Můžete tam i nastavit motivační systém. Je to systém třeba Prostřední Bečva, má zajímavou vyhlášku, protože vlastně má, motivuje lidi, má tam slevy na poplatku, které motivují domácnosti jednak podle množství vytříděných surovin, ale i podle objemu vyvezených popelnic. Samozřejmě systém MESOCH je velice dobrý, protože tento má v sobě integrovaný a tlačí i na prevenci. Na druhou stranu i tento systém daleko funguje vlastně v těch rodinné zástavbě. Ale popsali jsme třeba příklady Novýho Bydžova, letos jsme popsali město Dobříš, kde vlastně se můžete dočíst, jak tam je nastavený systém MESOCH i ve větším městě. To máme samostatně popsaný na jiných stránkách, protože tyhle ty města ještě se nedostaly pod 150 kg na obyvatele a rok, ale jsou to i tak se z nich nechá poučit. Jiný způsob motivace má Jihlava, kdy vlastně motivuje lidi, aby nosili odpady do, taky do sběrného dvora. Vlastně tam máte, můžete si stanovit i právě s tou smlouvou, si tam můžete vytvořit ten motivační systém hodně pružně. Bohužel, když to děláte každý po svým, tak nad tím musíte pracovat, musíte nad tím pracovat dlouhodobě. Lepší je to nastavit prostě v celém regionu rychleji. Je tady příklad, kdo to nemá ve vyhlášce, je ten kamenný přívoz. Tam jsme třeba všem domácnostem, kteří měli popelnici, nabídli, že mají 9 svozů na každého obyvatele, čili vlastně dostali 9 pásků, že tam není ještě očipovaný popelnice, tak vlastně měli 9 pásků každý člen domácnosti. A do toho svozu se mohli dojít, pak, pokud ty pásky ušetřili, pak mohli za tu pásku, za každou ušetřenou pásku mohli získat slevu 60 korun. Uvidíme, jak to budeme vyhodnocovat. Mělo to skvělý odezvy, byly v tom, že najednou lidi, kteří tam neměli popelnice, si pořídili popelnici. Předtím totiž po obci byly velko 1100 litrový kontejnery, protože to je velká rekreační oblast, a nebyly dořešený chataři, kde byly velký boky. A najednou vlastně začalo se tohleto řešit. Ti, kdo říkali, že nechtějí popelnici, najednou měli popelnici a podobně. Čili, ale to bych vám popisoval ten systém hodinu. Do detailu. Takže jdeme dál. Jdu příklady dobrý praxe. Letos měla v České republice obec Bílá voda. Vlastně zavedla door-to-door systém. Domácnosti jsou motivované k vývozu popelnic. Jenom větně, že vlastně ta obec říká, vlastně ona platí pouze za vývoz každý popelnice, čili vlastně ty svozové firmě. Čili vlastně tím domácnosti říká, čím budeme vyvážet jen plný popelnice, tím budeme platit míň. Mají přesnou evidenci nádob. Tady vidíte, že jak došlo, kterou zavedli právě až v roce 2021, zavedli door-to-door systém. Já jsem osobně kontroloval, kolik popelnic vyvezli. Oni vyvezli zhruba 600 popelnic na tu svoji
populaci, čili to je 0,52 litrů na obyvatele a den. Pravděpodobně ta produkce jejich, protože ta průměrná váha popelnice při této váze je 13 kg, což považuji, že to je málo, takže si myslím, že ta produkce může být dvakrát až třikrát vyšší. Jak jsem vám vysvětlil, že ta 120-litrová popelnice může vážit až 40 kg. I tak je to vlastně jedna z nejnižších produkcí vlastně v České republice. Takže vlastně i tyhle ty věci my v rámci posuzování odpadového Oscara zvažujeme. A vždycky, když ta obec mi poví, kolik popelnic vyveze, tak je to velice cenný údaj. Příklad města Okříšky. Tu jsme ocenili jako příklad dobrý praxe loni. To je výstup, to je, kdy tam mají zavedený paušální poplatek, ale vždycky tam regulovali objem popelnic. Čili tam automaticky nenastavili to na tu doporučenou hodnotu, která se obvykle říká, že je 4 litry na obyvatele a den, ale skutečně tam i v bytové zástavbě regulujou objem popelnic na 2,6 litru a dostali se pod těch 150 kg. Funguje tam intenzivní osvěta. Já je pak ukážu ještě jako příklad dobré praxe právě v osvětových kampaních, protože mají pevný webovský stránky, ale součástí těch pevných informací jsou i různé aktuality, čili vlastně je to kombinace vlastně, a na těchhle těch stránkách vlastně já jsem pro ně dělal i detailní analýzu jejich odpadového hospodářství, čili je ke stažení i analýza odpadového hospodářství jejich obce, který já pro obce dělám. Výborně tam pracují s bioodpady. Mají tam komunitní kompostárnu, ale třeba mají zavedený sběr bioodpadu i v bytových domech. A do všech bytových domů třeba současně pořizovali košíky na tříděný bioodpadu. Protože vlastně je to určitá práce, vlastně ty domácnosti v bytech. Je to vlastně nový koš do kuchyně, to je velký změně chování, čili to je potřeba maximálním způsobem podporovat. A vlastně skutečně na těch sídlištích je potřeba dělat vlastně i pilotní projekty tohoto typu. Tady vidíte jejich výsledky. Další příklad je Semily. Semily vlastně v roce 96 zavedly vlastně taky regulaci těch nádob na směsný komunální odpad. Standardně tam nabízejí 20 litrů na osobu a týden. Čili dneska už nabízejí dokonce 10 litrů. Čili vlastně vidíte, Semily 20 litrů, ale přesto se dostali pod 150 kg na obyvatele. Vážej před městem a za městem se odpady váží, čili vlastně to je další údaj. Město je typický tím, že zavedlo sběr bioodpadů pouze na sídlištích. Čili nikoliv od rodinných domů. Oni neslážejí, kdo má rodinný dům, má zahradu, může dostat kompostér, ale nedostane hnědou popelnici. Je to trošku diskutabilní, dneska se o tom diskutuje, ale je to jedna z možných cest. To je zajímavé pro velké města jako příklady, že tam u těch velkých bytových domů panelových, 13 poschodových, bytujou, pro každý bytový dům má vybudovaný takovýto stání na nádoby, na směsný komunální odpad i na tříděný sběr. Liberecký kraj, tam se třídí různým způsobem. Tam se třídí do pytů plechovky, nápojové kartony a plasty a do žlutých kontejnerů se dává jenom PET lahve. Čili vlastně tam je i domluva se správcema domů, že dostali vlastně, správci domů dostali stojany na ty pytle a spolu komunikujou. Významně se třeba je známý sídliště, kde si pomáhali lidi stavět to sídliště sami, že tam na to sídliště hodně dbají, čili je tam důležitý i vztah k tomu místu. Řešili jsme tam otázku umístění nádob na bioodpady. Díky tomu, že jsou ty nádoby umístěvané takhle v těch uzavřených stáních, tak nejsou znečišťovaný. Když se začal třídit ten kuchyňský bioodpad v Semilech, tak se třeba dali nádoby třeba poblíž autobusového nádraží a to vůbec nešlo, to bylo okamžitě tam skončilo spousta směsných komunálních odpadů. Čili je to další důvod, je to další věc, že vlastně ty města potřebují řešit i ty stání na odpady.
Čili tady je vlastně příklad vlastně toho. Další příklad výborné praxe, výborné osvěty je město Příbor, kde vlastně dělalo velkou osvětu. Je to znova, oni si vlastně z ekonomických důvodů pořídili vlastní svozový auto, začali ho svážet. Mimochodem, díky tomu, že si pořídili vlastní svozový auto, tak mohli svážet, a svážili si to sami, tak mohli svážet směsný komunální odpad jenom jedenkrát za 3 týdny. Častěji to prostě nestihli. Ale i to vedlo k poklesu směsného komunálního odpadu, protože to je opět nástroj k regulaci objemu nádob na zbytkový odpad. Plus tam je samozřejmě třídění, mají vlastní kompostárnu ve společnosti s Kostivnicí. Speciální stránky věnované životnímu prostředí a odpadu. Dělá se tam, mají natočený skutečně zajímavý videa se starostou a další věci. No, už nesplní cíle roku 2025. Já bych to shrnul a půjdeme dál. Pro snížení produkce. Je nutný, jsou obce, které zavedly takzvaný door-to-door systém, čili nádoby k domu, a které neregulovaly popelnice, objem popelnic. V těchto lokalitách došlo jenom k velmi malému snížení produkce směsného komunálního odpadu. Čili to musí spolu, a ta pružnost regulace je nutná. Třeba v té Telnici vlastně vyřešili, tam zavedli 4-týdenní svoz a pro domácnosti, které měly třeba malé děti, tak tam zavedli několik 1100-litrových kontejnerů, ale které byly uzamčený a ty vybrané domácnosti dostali od těch kontejnerů klíče. Ale ten kontejner šel vyvážet, třeba ty 1100-litrový kontejnery šly vyvážet třeba jednou za 1/4 roku. Jo? A nebyl problém ani se zápachem. Důležité jsou podmínky. Bioodpady. Znova upozorňuji na ty kuchyňské odpady. Je to největší 30-40%. Když vlastně třeba nastavíte i domácí kompostování, tak je potřeba dělat pravidelnou kontrolu nádob na směsný komunální odpad, jestli se tam nevyskytují v popelnici ty bioodpady. Nestačí pouze jenom rozdat kompostéry. Pokud nezavedete motivační systém, je nutná intenzivnější osvěta. A prostě ten poplatek je zpětná vazba. Velmi dobrý výsledky má systém ESOC. Tam je to právě dlouhodobá práce s obcemi, dlouhodobá osvěta. Říkám, už jsme popsali x obcí, letos ještě popíšeme systém v Mikulově, v Písečný, Kobylí. Takže těch systémů je popsáno už dostatek. Příklady. Abyste mohli řešit odpadové hospodářství, tak v obci musí být osoba, která se k tomu věnuje a dlouhodobě a musí tomu rozumět. Znova důvod pro spolupráci. Informování obyvatel. I ekonomice je to důležitá zpětná vazba. Lidi vůbec netuší, jaký jsou náklady na odpadové hospodářství. Oni si skutečně kolikrát myslí, že třídění odpadu je zadarmo. Když uděláte v obci průzkum, jestli by chtěli zavíc motivační systém, tak většina lidí bude pro takový průzkum jsme dělali. Problém je v tom, že lidi vůbec netuší, co to znamená. Oni se nerozhodují z hlediska znalosti, ale prostě mají, tak čili tam je potřeba i zveřejnit, když dělá průzkum, tak i skutečně popsat tu situaci. Regulace objemu nádob na směsný komunální odpad, snad jsem zdůraznil dostatečně. Zlepšení podmínek pro vytřídění. V podstatě tam, kde se netopí tuhými palivy, tak se do domácnosti dostane 40 kg papíru, 30 kg plastu, 20 kg skla, čili vlastně dneska ty data se nechají popsat na stránku Ekokomu. Máte pro srovnání data o třídění těchto komodit, včetně kovů, za posledních 5 let jsou zveřejněny i data za rok 2021. Podpora sdílení, znova použití odpadu. Třeba v Dobříši existuje facebooková skupina, kde je 5 000 účastníků. Město Dobříš má 6 700 obyvatel a 5 000 účastníků je na facebookové skupině, která se věnuje znova použití. Plus máte další opatření. Obvykle je udělat prostě jako celek to udělat.
Nyní přejdu k osvětě. Byla zavedena povinnost obcí informovat domácnosti o výsledcích odpadového hospodářství. Považuji to za důležitý, zdůrazňuji, že to zveřejnilo zhruba 10% obcí. 10-15. Jen minimum píše o prevenci, většinou se dává odkaz na stránky Areniky nebo Ministerstva životního prostředí. Jen minimum obcí přepočítává údaj na jednoho obyvatele. Vlastně když vlastně napíšete domácnosti, že v obci, že vyprodukuje obec 20 třeba tun odpadu a nevztáhnete to k obyvateli nebo k nějakému průměru třeba České republiky, těm datům, který zveřejnilo Ministerstvo životního prostředí, tak takový údaj vlastně nic neříká. To je dobré, že zveřejňují se data o ekomunice a i o to, kolik obce doplácí, aby ty domácnosti tomu rozuměly. V rámci infolistů jsem vám poslal odkazy na vybrané obce, které považuji za dobrý příklad, ale když mi napíšete, tak vám klidně pošlu, říkám, mám sezbíraných 500 příkladů ze všech krajů a klidně vám pošlu svůj excelovský soubor za kraj, abyste měli srovnání, když mi napíšete. Příklad webu k životnímu prostředí, vlastně skvělej web, čili podívat se, jak to dělá město Příbor, dělá fakt dlouhodobě vedlo kampaň za třídění, za snižování. Stejně tak vysoký mýto, skvělý web, ale není to jenom o webu, je to samozřejmě o spoustu těch akcí, jak jsem říkal, jedna akce na 1000 obyvatel. Okřížky, to samé, tady zde ukazuju weby. Spolupracoval jsem, pomáhal jsem v dobrovolným svazku Hražďovicko. Zde vlastně ten svazek celý v rámci svazku se tam rozhodli obce spolupracovat, třeba jedna z možností spolupráce v rámci svazku nebo masky je vlastně, že se rozhodli spolupracovat obce na osvětě, čili vlastně tam se spojili zástupci obcí, ředitelé škol, vytvořili jednotný manuál, jednotný postup vlastně pro všechny obyvatele, čili aby zintenzivnili tu osvětu v tom daném regionu. Já jsem například tady dělal pro Ministerstvo životního prostředí analýzu, jak domácnosti likvidují. Dělal jsem analýzu asi 200, přes 200 webů v obcích, malých obcích. Jenom 1/3 obcí má malý pevný odkaz na odpadové hospodářství, což je škoda. Ty další totiž data ve chvíli, kdy to publikujete, odpadové hospodářství tam potřebujete, tam je mnoho informací. Bohužel i to ukazuje, jak je to téma obsáhlý. Tak tam máte pohyblivé informace, pevný, které se neměnějí. Když to dáte do aktualit nebo na úřední desku, tak vám časem to zmizí, ty lidi to nenajdou, je to potřeba těm lidem zpřístupnit. Čili mnoho obcí předělávalo ten web a skutečně pevný odkaz na odpadové hospodářství. Velmi dobrý krok. Já vám tady další příklad práce s veřejností, co všechno děláme pro obce, jsem vám tady udělal. Samozřejmě děláme přednášky na veřejnosti, stánky na veřejných akcích. Tady ten odkaz, který tam máte na to YouTube, tak jsem přednášel o Zero Waste festivalu v Písku, kde jsem mluvil právě o vlastně o výsledcích Písku, ale i o tom, jaký mají další potenciál. To neznamená, že když oceníme město jako příklad dobrý praxe, že nemá na sobě pracovat. Naopak. Já vím, že když ty města oceníme, podpoříme, že vlastně ty lidi, když děláme nějaký seminář, tak se nám hlásí na seminář lidi, kteří většinou už na tom pracují. Vlastně, jo. Tady letos jsme třeba natočili tematický video příklad rozbalu kontejneru na papír. Je to problém v tom, že vlastně, když tam lidi neskládají krabice, tak obcím automaticky rostou náklady. My jsme tady třeba v Praze rozebrali kontejner na papír, pár nesložených krabic a průměrná hmotnost papíru v tom kontejneru byla 15 kg. Vlastně normální váha by měla být mezi nějakýma 35 až 60 kg. Složili jsme krabice, kontejner byl z poloviny plnej. Byli vlastně je to dobrý zveřejňovat, sdílet. Dneska to dělají i svozové firmy. My jsme to video doplnili komentářem, čili nechá se využít, chceme k tomu napsat i článek. Vydali jsme letos třeba manuál prevence pro Pražany. V
včetně prezentace. Čili vlastně tam je znova, je tam i detailnější informace k některým materiálům doku. Tady na tom semináři nejsme, my bychom potřebovali probrat třeba materiál doku samostatně, papír, plasty, bioodpady, kovy, objemný odpad, ale to prostě se v rámci jednoho semináře nestihne. Tady máte spousta dat z toho informací jde převzít, jakoby. Znova to můžete využít k osvětě. Případně třeba děláme odborné školení, školíme i další organizace neziskové, třeba lidi, kteří dělají osvětu. Děláme rozhovory do rozhlasu. Tohle je třeba výborný pořad v Českém rozhlasu o třídění papíru a plastů. O papíru plastu mluví pan Timik z Asociace českého papírenského průmyslu, o plastech mluvím já, ale jsou tam ty základní, takový ty tvrdý data, protože na internetu je strašná informace, některé jsou zastaralé, některé jsou neplatné. Já třeba pro obce se snažím teďka, pracuji na tom, abych zaktualizoval tzv. Abecedu třídění odpadu, kde jsou popsané jednotlivé odpadu a kam se s nima má nakládat. Chvilku to potrvá. Částečně odkazuju v tomto případě na nový web Ekokomu. Vlastně taková ta abeceda třídění existuje taky a je celkem aktuální. Tady vidíte, vlastně děláme to, jsme dobrovolný svazek obcí v Horažďovicku, dělal rozbor 1100 litrového kontejneru, 50% před panelovým domem, 50% jsou úplně lehce vytřídit. Máte tady vzorový článek rozboru v Horažďovickém obzoru. Je to tam příloha, doporučuji, protože jsme těm lidem pozvali jsme na ten rozbor ty lidi. Bohužel to bylo v době covidu, dost velkýho, takže tam tolik lidí nemohlo přijít. Ale důkladně jsme to popsali a popsali jsme k tomu důsledný komentář pan Bachuška, předseda dobrovolného svazku v Horažďovicku. Takovýhle rozbor třeba toho kontejneru na papír, to je vlastně práce na zhruba na jednu hodinu. Tady to jsme dělali, dejme tomu, ten rozbor asi 3 hodiny. Čili to není tolik práce, je to účinný a předpokládáme, že to budeme dělat ve všech možných dalších obcích v tom svazku. Další možnost je vlastně uhlíková stopa. Vlastně vy dostáváte vlastně od Ekokomu a případně od Elektrovinu data, o kolik jste uspořili skleníkových plynů. Ten údaj v podstatě nic neřekne ve chvilce, kdy to nevztáhnete k nějaký celkový produkci skleníkových plynů za obec. Pomocí tyto metodiky se nechá spočítat uhlíková stopa každý obce. Já jsem třeba počítal průměrnou uhlíkovou stopu průměrného Pražana. A třeba jsem zjistil, že třeba to bylo 750 kg CO2 na obyvatele je to, když započtu i živnostníky, tak je to asi 1200 kg. Liší se to od dat, který vykazuje Český hydrometeorologický ústav, protože 80% emisí je spojeno s výrobou produktů. Čili vlastně souvisí to se spotřebou energií. Já se obluvám, jestli potřebuji zapojit elektřinu do sítě. Takže publikace je volně ke stažení, opět. Zde jsem vám dal mnoho zdrojů informací vlastně na všechny možné publikace. Děláme příručku pro obce. Budeme, jak jsem říkal, budeme další publikace vydávat v letošním roce. Máte tady i další weby k prevenci. Máme třeba projekt Zvaž to, kdy domácnostem půjčujeme váhu, aby si mohli zvážit své odpady. Vlastně a připravíme příběh těch lidí, co z toho vážení odpadů co je to naučilo, tak to budeme zveřejňovat. Máme tady web Ekokom nově na jednom místě zveřejňuje všechny ty analýzy, včetně svých rozborů. Tak, to by byla základní prezentace. Nevím, jestli nepotřebujete oddech, nebo mám pokračovat.
Jo, tady je chat. Můžeme možná pokračovat, Milane, jsou i nějaké dotazy ještě v chatu, nějaké komentáře? Dobře. Byl jeden dotaz, vlastně byl, který jste mi poslali, jak to bude s tím objemným odpadem od roku 2023. Jak jsem vám vysvětlil, tak vlastně tohle je vlastně odpověď z Ministerstva životního prostředí. Vlastně je potřeba vlastně jednak na skládky je zakázáno nově ukládat nevytříděné odpady, čili jsou tam požadavky legislativní, vlastně, aby jsme se vyhli pokutě od Evropské unie. Jednak samozřejmě si tím můžeme navýšit recyklaci a jsou tam samozřejmě využitelné materiály. Běžně se to dosahuje toho třídění na sběrných dvorech. Samozřejmě u toho svozu je to složitější, ale šlo by to dělat. Jednak to může zajistit obec. Ministerstvo třeba životního prostředí předpokládá, že obec bude přistavovat různý kontejnery na různý materiály. Ale jsou třeba obce, kdy vlastně třeba provádějí ten svoz ve spolupráci s hasiči, kde hasiči z toho vytáhnou železo, který si prodají a podobně. Nebo vlastně shromažďují ten materiál před tím dnem svozu den dopředu a v té době to lze rozstřídit. To je další možnost. Další možnost je vlastně se dohodnout se svozovou firmou. Já jsem vlastně třeba řešil to na Plzeňsku a vím, že třeba Marius Pedersen tam sváží a ten velkový odpad třeba dotřiduje hlavně třeba dřevo. To dřevo se nechá buď využít, nadrtit a předat k energetickému využití, anebo se nechá poslat do Kronospanu Kyhlavu na novou výrobu dřevotřísky, čili nejde jenom o dřevo, ale i dřevotříska jde znova opakovaně použít. Železo samozřejmě jde dobře využít, problematicky můžou být kusy plastů, tam některé kusy plastů, některý materiál budou z PVC, který by vlastně navyšovali vlastně množnost nevyužitelných plastů. Vy si to sice vyvedete jako tříděnou složku, ale třeba takový záhradní nábytek nebo stavební složky, to může být často z PVC a PVC v podstatě, když nejde recyklovat, tak ho nejlepší skládkovat. My třeba chystáme udělat rozbor typu plastu, který se nacházejí na sběrném dvoře. Máme takový projekt a pak vás s tím seznámíme. Ale tak tady máte vyjádření Ministerstva životního prostředí. Myslím, že se kolem toho ještě bude diskutovat. Já jsem chtěl Ministerstvo životního prostředí přesvědčovat, že by k tomu chtělo vydat nějakou metodiku. Protože máte třeba různý typy dřeva, máte lakované dřevo, dřevotřísku. Existují třeba speciální kamna na spalování dřevotřísky. No, do normálních topenišť se to nehodí, protože tam unikne formaldehyd, nestačí se spálit. Druhý dotaz, který jsem si tady připravil, je ty požadavky na komunitní, jestli to bylo mířeno na komunitní kompostování na požadavky roku 2025. Tady jde o tom, že je potřeba sladit představu obcí, že komunitní kompostování není to, že vy vyčleníte místo, kam lidi vozejí bioodpady a necháte to tam trýt. Tam musí prostě běžet proces, míchat se směsi, ten kompostovací proces musí být nějakým způsobem regulovaný a řízený, jinak to prostě není kompostování. Čili vlastně tady se zpřísňuje požadavek od roku 2025, by každá i komunitní kompostárny měly být vybavený zařízením, kterým bude umožňovat kompostovat. Bude k tomu otevřený i program v operačním programu, že se vlastně to bude možný dokoupit vybavení komunitních kompostáren. Mně napadá i to, co se uvažovalo dřív, že vlastně by to šlo prokázat i smluvou zajištění vlastně údržby ty komunitní kompostárny. Když se uvažovalo, že vlastně se bude s nějakým zařízením kvalitním objíždět několik kompostáren, aby každá kompostárna nemusela nakupovat drahé zařízení. Čili uvidíme, jak se to bude vyvíjet. V každém případě vlastně dneska potřebujete vlastně sledovat nějaké základní parametry, které jsou dané vyhláškou 273/2021, čili je potřeba víc evidenci odpadu už jenom díky tomu, že to pak můžete vykázat. Což samozřejmě existují na to nějaké metodiky, to se nechá dělat odhadem,
tu váhu nemusí tam být váha vysloveně, nechaj se dělat některé věci odhadem. A plus nějaký základní parametry. Jo? A vlastně ministerstvo mi tady taky odpovědělo, že vlastně ten požadavek, aby ty komunitní kompostárny byly provozovány správně, takže bylo už ve vyhlášce vlastně v zákoně, v legislativě, v zákoně starým. Čili vlastně teď je to jenom zpřesnění požadavku. Systémový řešení, který já považuji za správný, je třeba to, vlastně teďka byla nedávno konference vlastně ceny a dělal v Praze, kde byl i pracovní skupina bioodpadů. A agentura ZERA, která se sleduje kompostování na Vysočině, dělalo audit všech kompostáren na Vysočině. A vlastně došla k závěru, že vlastně 20% kompostáren ve skutečnosti nejsou kompostárny. Tam se to jsou prostě, nefunguje to jako kompostárny. A v podstatě podobný audit by bylo ideální a systémově udělat ve všech krajích. Ovšem, to je otázka, pro krajské úřady, nebo jak to bych udělat. Tak jestli vám stačí, tak to je odkaz na tyhle ty dva dotazy. Tady jenom pro zajímavost, tady je na mě kontakt a to já si měřím pomocí váhy. Tady máte data v podstatě za půl roku, kolik se vyprodukovat odpadů, je to přesné vážení a čistý pobyt, kdy si vařím doma všechno. Vidíte, jak jsou bioodpady významný, i třeba, a vlastně mám jenom 8 kg směsného komunálního odpadu a mám šel by snížit, ten potenciál by šel snížit ještě i klidně na polovinu. Takže to je tohle. A teďka bych se podíval teda na ty dotazy, které jsou v chatu. Čili já si vlastně asi přestanu sdílet, zruším sdílení prezentace a přejdu na... Elane, díky za prezentaci. Možná můžeme na ty kompostárny navázat prvním komentářem, který přišel do chatu. A to oficiálně se do cílu obce by odpad z komunitní kompostárny započítat nedá, neboť je to předcházení vzniku odpadu a není v odpadovém režimu. Kompostárna by musela být zařízením schváleným podle zákona o odpadech i se schválenými výstupy. Jestli můžeš na to nějak reagovat. Já jsem tohleto diskutoval s inženýrkou Gabrielou Bulkovou z Ministerstva životního prostředí a ta mi sdělila, že komunitní kompostárny budou moct být do cílů zařazeny. Čili tam možná záleží na zpřesnění definice, ale skutečnost je taková, viděli jste příklad Chvalšin, který jsem vám tady prezentoval. Z roku na rok, celý rok to nevykazovali a najednou to mohou vykazovat. Čili pokud máte, myslíte si, že to nemůžete, tak já si myslím, že můžete. A pokud máte pochybnosti, tak doporučuji napsat paní Gabriele Bulkové. Že já mám od něj informaci tu, že se to prostě vykazovat může a vím, že to mnoho obcí vykazuje. Že to není pravda. Je tam určitý právě, pokud ta kompostárna funguje jako kompostárna, to prostě jde. Je samozřejmě... Těžko se vykazovat jako kompost, když to máte hromadu, kam navážíte trávu a podobně. Víc k tomu nejsem schopen říct. Pak je tady další dotaz. V jaké míře se obce s motivačním systémem potýkají s černými skládkami? Já, když mluvím o příkladech dobré praxe, tak jsem už vlastně na to upozorňoval, že tam vlastně jsme těch černých skládek zaznamenali minimálně. To znamená, že úplně nevznikají. Je to ale i o přesvědčení a myšlení těch lidí, protože vám řeknu třeba příklad, dřív nebyly popelnice. Tak já vám řeknu, třeba paní starostka Břežan tam má starého pána, který vzal popelnici a vez popel do lesa. A paní starostka ho musela zastavit a řekla, my už odpady odvážíme, vy už nemusíte vozit odpady do lesa. Je to jednak ve způsobu myšlení lidí, je to jednak o tom, že to dělá jenom, dejme tomu, 10% populace, a který to dělají i v systémech, kde není motivační systém. Akorát se o tom neví.
A když se podíváte, jaký jsou náklady na černé skládky, které vykazujete, pokud se vykazují správně, tak se pohybují ty náklady do 10 korun na obyvatele, co jsou v podstatě podobné náklady jako v Německu. Čili vlastně, a pak je třeba ještě další aspekt, jestli vy považujete za černou skládku pohozený odpad, anebo černé skládky. Já vím, že jsou třeba problémy se stavebními odpady, což považuji třeba za daleko. A řeším černé skládky samozřejmě. Nedávno jsem minulý týden jsem řešil černou skládku, kdy vyvezli starou postel do lesa, tak jsme to hned vyřešili. Když takové místo vznikne, tak je důležité to místo třeba buď označit, osázet květinama, keřema, aby nebylo takhle přístupný. Je to různý systém a musí se to šít na míru. Je to otázka přístupových cest. Bohužel jsou samozřejmě některé obce, třeba která se skládá ze 4 obcí, má to velký katastr. Některé věci se nedají uhlídat, ale tam může navíst kterýkoliv projíždějící auto, protože vy nemůžete uzavřít určité cesty, prostě protože nespravujete komunikace a další věci. Ale samotné černé skládky s poplatkem, když to mají domácnosti, kam odvízt, odstranit, tak já jsem se s ním ve významné míře nesetkal. Můžu dál? Dál je od starostky z Klínu, měla by zájem o analýzu odpadového hospodářství. Jsme velmi malá horská obec se specifickými podmínkami, mnoho chatařů i turistů, 180 trvale bydlících, svoz firma nezajíždí do všech lokalit, uhelný popel. Kolik si mám na analýzu naplánovat financí v rozpočtu? Já pomáhám malým obcím a vlastně ty analýzy pro tyhle malé obce dělám v rámci projektu, vlastně tento projekt, tenhle ten seminář se koná díky podpoře Ministerstva životního prostředí, který podpořuje náš projekt odpadové hospodářství obcí, příklady dobré praxe, a já v rámci tohoto projektu jsem schopen každý rok udělat, dejme tomu, 7 až 10 analýz. Takže pokud se vejdete do tohoto množství, tak já vám tu analýzu udělám zdarma. Klíčový je, abych od vás dostal veškeré podklady, protože musím vás navštívit samozřejmě. Ale ve chvíli, kdy mám analýzu podklady, když se podíváte na ty příklady, co jsou na webu, což je třeba obec Přežany, tam jsem zveřejnil taky příklad analýzy, nebo napište přímo mě, já vám pošlu příklad analýzy, řeknu vám, co od ní můžete očekávat, protože pak jsou ještě v České republice firmy, jako je pan Staňka, Mesoch, pan JRK, která vlastně je přímo opatření, který vám třeba i napíše na to projekt a podobně. To Arnika nedělá. Já vám popíšu váš systém, popíšu vám jejich slabiny, navrhnu vám třeba motivační systém. Pracuju teďka v Posázaví, čili vlastně já jsem řešil obce, třeba Kamenný Přívoz, tam je 1200 obyvatel, 1000 rekreačních objektů. Řeším Krňany, 460 obyvatel, 800 rekreačních objektů. Ale bohužel všechny tyhle ty osady je potřeba řešit individuálně. Bohužel to je prostě potřeba nastavit, pokud se nedohodnete v rámci svazku, že se to nechá se to samozřejmě řešit i v rámci svazku obcí, ale dokud se to neto, tak já k vám zajedu. Letos už ne, připravte si podklady, data o produkci odpadu potřebuju data o ekonomice, mě zajímají všechny možné náklady, zajímají mě, jestli evidujete popelnice, kdo u vás ty odpady sváží. Vydal jsem publikaci, jak udělat analýzu odpadového hospodářství obcí, tam jsou různý podklady popsané, ale říkám, nejlepší je, když to vykomunikujeme, zapíšeme. Já prostě pro ty malé obce to dělám zdarma, kde můžu. Ještě tady jeden dotaz, Milane. Chápu prosím dobře, že pokud má obec poplatek za obecní systém, že i přesto může regulovat objem nádob? Jak?
Vlastním motivačním systémem určeným slevou z poplatku v OZV. Domnívala jsem se, že toto lze jen, pokud má obec poplatek z nemovité věci. I když máte poplatek na hlavu, ten za obecní systém, tak každá v zákoně napsáno, že můžete dát systém slev. Takže můžete vytvořit jednak motivační systém, jednak můžete udělat to usnesení zastupitelstva a druhá věc je, můžete i regulovat objem popelnic. Já jsem to sem nedal, ale letos jsme třeba ocenili v Středočeském kraji obec Bratronice, když tak vám popíšu odkazy, která jasně určuje velikost. Promiň, Milane, trošku je hůř rozumět teď. Jo. Doporučuji vlastně v tomhletom pohledu třeba příklad obce Bratronice, kdy vlastně tam přiřazují velikost popelnice k velikosti domácnosti. Jinak třeba jsme měli v obci obec Kačice, to je další příklad, kde vlastně v obci Kačice jsme vlastně nabídli domácnost, měli tam poplatek na hlavu, ale domácnosti, které odstoupily od týdenního svozu a chtěli 14-denní svoz nebo měsíční svoz, tak mohli dostat slevu na poplatku. Čili vlastně těch motivačních systémů existuje mnoho možností. Když mluvím o mesohu, tak mluvím o tom, že to je hodně komplexnější systém, ale ten je spíš fakt obce od 1000 obyvatel do 10 000. Si to stačí takto? Když mi napíšete, pošlu vám odkazy na obce. No a to byly všechny dotazy z chatu. Nevím, jestli ještě můžeme dát prostor, kdyby se někdo chtěl zeptat napřímo. Tak to nevypadá. Takže pokud nemáte další dotazy, tak říkám, za prvé mi je napsat, můžete nám i napsat možná informaci, kdyby vás zajímal třeba určitý tematický seminář. Já bych vám třeba potřeboval vysvětlit, jak funguje třeba systém EKOKOM, na základě čeho se stanovuje odměna. Já vám můžu poslat třeba, jakým způsobem si vy dopředu můžete spočítat, pomocí jaký tabulky si můžete dopředu spočítat příjem od EKOKOMu. Existuje úplně jednoduchý přepočet. Vlastně my jsme dělali i vlastně takový ekonomický model dřív pro obce, jenže to se moc neosvědčilo, protože vlastně ty lidi tomu musí rozumět do hloubky. Říkám, já dělám odpadový hospodářství 20 let a stále se učím. Nevím, jestli tady jsou lidi z krajského úřadu, já jim klidně skutečně pošlu vám data, které jsme zpracovali. Já třeba v Karlovarském kraji jsem dělal prověrku, kolik obcí zavedlo třeba motivační systém a vlastně po 50% obcí nad 1000 obyvatel zavedlo poplatek za odkládání odpadu z nemovité věci. Já všechny možné tyto data jsem vyhodnocoval, jo. Čili vlastně já můžu určitý vám data bez problémů poskytnout. Pokud vás něco skutečně zajímá, prostě mi napište. Je to znova o tom, že potřebujeme prostě to odpadové hospodářství potřebuje spolupráci a ta spolupráci potřebuje i vlastně i v té komunikaci. Díky, Milane. Já myslím, že to byla taková hezká závěrečná věta. Děkujeme všem, že jste se přihlásili. A jak Milan zmiňoval, můžete se na ní obrátit kdykoliv. Tak to je z naší strany vše. Přejem hezký zbytek dne. Nashledanou. Nashledanou.